A usted no le gusta, que quiere que le cambie, que le cambie. Thank you.
teď mezi nás, Pavle, to je první řádek, jeden, jo? Jenom kousíček. Tady jsme v druhém rovně. Dámy a pánové, přátelé knihy, bývá žádaným zvykem v české politice, že každý politik, poslanci počínaje a ministry konče, mluví-li o nějaké věci, má říci, do jaké míry je na té věci osobně zainteresován. Já považuji za svou povinnost říci, že na zdárném provozu tohoto knihkupectví jsem osobně zainteresován velice hluboce. Je to z několika důvodů. Ten první záleží v tom, že jsem přesvědčen, že je dobře, když se knihy píší, svobodně vydávají a svobodně a dobře prodávají, a když je prodávají ti, kteří to umějí a kteří to především dělají rádi. Právě proto chci pozdravit všechny, kteří v tomto knihkupectví budou podnikat a kteří se budou starat o to, aby se dobrá kniha dostala k dobrému čtenáři. Za druhé jsem osobně zainteresován na tom, aby se ukradené věci vracely těm, kterým původně patřili, a aby vůbec všechno bylo poctivě na svém místě. Právě proto jsem velice rád, že zde smím pozdravit všechny příslušníky rodiny Novotných, i ty přítomné, i ty nepřítomné, a poděkovat jim, že se jejich rozhodnutím umožnilo otevření tohoto knihkupectví v tom obsazení, v jakém bude pracovat. A pak jsem samozřejmě za třetí až za desáté zainteresován různými dalšími důvody, ale snad ty dva první stačí, ty ostatní si zatím nechám pro sebe. Chtěl bych popřát tomuto knihkupectví, aby ten prostulý zvoneček, který mají nade dveřmi, zvonil na dobré časy pro spisovatele, pro čtenáře, pro knihkupce, zkrátka pro všechny, kteří i do budoucna hodlají být věrní knize, hodlají být jejími vyznavači i jejími ochránci. Děkuji vám za pozornost. Dobrý den. Dovolte, abych se vám nejdříve představil, protože mě nepoznáte, jako pana ministra Uhdeho. Jmenuji se Kanzelsberger a k tomuto knihkupectví, abych tak navázal na předešlou řeč, mám vztah ryze praktický, ryze knihkupecký a samozřejmě taky tak trošku osobní. Já, než ještě řeknu na závěr potom trošičku k budoucnosti tohoto knihkupectví, tak bych poprosil paní Wirtlovou, pana Kejdu, pana Polanského a pana Uličného, a dovolil bych si paní Wirtlovou symbolicky kytičkou přivítat. Děkuji vám. Protože všichni čtyři jsou bývalí pracovníci, vyučenci a kolegové knihkupečtí z našeho knihkupectví u Zvonečku. Já bych teď... Já bych, myslím, teď poprosil pana Kejdu,
jelikož si myslím, že bude senior této čtveřice, jestli by přítomný v krátkosti řekl něco o knihkupectví, o minulosti a řekl svůj dojem z dnešního dne. Dobře, pan Kejda předává jako senior slovo panu Polanskému, čili zástupce. Pojďte se sem takhle postavit, otočit, aby všichni viděli. Vážení přátelé, já jsem se v tomto knihkupectví vyučil těsně po převratu, začal jsem ve 42. roce. Bylo to knihkupectví, které navštěvovalo doopravdy hodně čtenářů a rádi jsme všichni sloužili jak studentům, tak čtenářům starším a jistě je potřeba poděkovat všem, kteří se zasloužili o to, že zase toto knihkupectví nese jméno Barviča Novotný. To je asi tak. No a mně teď nezbývá, než tuto příjemnou krátkou chvilku zakončit. Nechci říkat žádná pompézní velká slova. Chci jen prostě říct, že chci poděkovat všem, kteří se podíleli na otevření a na přeměně tohoto knihkupectví, která se děla v měsíci únoru, takovým skutečně, nechci používat silná slova, ale tak dramatickým způsobem a za takového rytmu a tempa, že si myslím, že všichni zákazníci, kteří budou do tohoto knihkupectví chodit, a já je tady rád budu vítat, že mohou být skutečně pyšní na toto knihkupectví a že se všichni budeme snažit, aby to knihkupectví co nejlépe fungovalo. Chceme co nejvíce navázat na tradici starého knihkupectví Barvič a Novotný. To už konečně vidíte už z firmy a z celkového toho designu našeho knihkupectví. Až za chvíli přijdete dovnitř, uvidíte, že jsme se snažili co nejvíce navázat nebo obnovit to krásné, staré, historické zařízení, které skutečně, můžeme říct si dneska, je evropským unikátem, že jsme se snažili skloubit potřeby nového, moderního, živého knihkupectví s tou krásnou tradicí toho starého knihkupectví, že pochopitelně se nám to v mnohem povedlo, ale pochopitelně se nám to i v některých detailech nepovedlo. Proto také prosím veřejnost, publikum a čtenáře, aby nám drobné nedostatky odpustili. Slibujeme, že na jejich odstranění budeme i dále pracovat, čímž nechci říci, že naše knihkupectví je nepřipraveno k provozu. Naše knihkupectví skutečně za 5 minut začne plně fungovat a plně sloužit brněnské veřejnosti. A proto teďko dovolte, abychom symbolickým přestřižením pásky, protože to střihání se mi nějak jaksi nehodilo do krámu. Symbolickým přestřižením pásky pověřím jednu z nejmladších knihkupeckých, bych už tak řekl, ratolestí a prvních takových pomocníků knihkupeckých, která třeba jednou tady stane taky za pultem. A bude to Marta Nováková, tak, která jako první má právo vstoupit symbolicky do tohoto knihkupectví a uvést tam všechny zákazníky, hosty, přátele a návštěvníky. Kdo jak vejde, nechám na vaší úvaze. Můžete vstupovat jakýmkoliv pak vchodem, můžete vstupovat v jakémkoliv pořadí a přeju vám, aby se nám naše knihkupectví opravdu líbilo. Děkuji vám. Dobro, dobro.
Dovedla, ale je tady Jitka. Paní Dohotná by ráda si promluvila. Už můžem? Já jsem Věřková. Ještě pan Karlík. Jitko. Darinko. Darinko, pamatuješ se na mě? Šli se mi. Nechte. Tak, pane inženýre, je to na vás teď. Otvírám. Pane inženýre, je to na vás. A jestli poléte manželce záda, tak to je tady jsou tenčí. Dobrý den. Paní Věrková, nerozdávejte to. Paní Novotná, pane, Vítáme mezi námi paní Helenu Novotnou.
Kdo je to, nemusí dáme nic říkat, jsme rádi, že přišla mezi nás, byť to má jenom 4 patra nebo 3 patra do mě. Vzpomínáte si, jak jsem vás vedla, jak jste jí vedl přes ty pole a přes ty lesy, a já jsem se kytnala, kytala jsem tě a nechtěl nic říct. Já vím všecko od Alí, ale taky jsou nemocněl, že? Nemocněl jsem na závěr, jsem rád, že jste se vrátila. Už tomu chtěl, že jsem se to dožila, ale už mám na mále. Dneska odpoledne to bylo. Jo, já jsem si to nalistovala. Tak je to nalistovala. Já si tím, že ale jsme rádi, že to jsem přišla. Komu mám ještě? Všichni stojí ve frontě. Z našeho kontraktu. Anička, na hodná ráčko. Tady potom ještě cílej. Šampaňský potom ještě cílej. Gratuluju. Je tam hodně. Já se s Milanem znám dobře. Já to vím, já vás znám, samozřejmě, protože jste osobno známá, takže já se vás pamatuju dlouhá léta. A pozorujte se s Milanem tady o něm trošku. Už jste s ním mluvila. Už jste s ním mluvila. Jo, jo, jo. Držím v palce. Děkuji. Pozor. Nikdo nic neřekl, abych si neublížila. Ale to je mně obtížný tam. Já vím, že by nerada, abych tam si to zvolala. Takové kondice. Podívejte se, nikdo mě neřekl, jak se mám chovat. Tak jako doposud, no to je mě úplně nebrat. A hned tam děláme jeden test na to štěpnou. Thank you.
Moje. Ne? To je přináš.